Ahoj, děkuji ti, že jsme spolu teď v kontaktu. Moje jméno je Bára Kravčíková a jsem expertka na charisma, ženskost a seznamování. Přes 7 let vedu úspěšný životní poradenství pro ženy, kde skrze seznamku nacházím ženám životního partnera. Díky mým zkušenostem dokážu zadat 7 žen z 10 během prvních 3 konzultací. A teď se spolu podíváme na 3 klíčové chyby, kterými si bráníš v tom, aby se ti ozývali kvalitní muži. V první řadě potřebuješ mít na seznamce krásné profesionální fotografie, ze kterých vyzařuješ ženskost a ty na nich působíš jako dáma. Uvědom si, že hledáme takzvaný materiál manžel, tedy i ty potřebuješ nutně působit jako materiál manželka. Druhou chybou je, že neukážeš hned, kdo jsi. To znamená, že máš buď nic neříkající popisek, anebo přímo odrazující. Tvůj popisek na seznamce by měl být o 4 větách, z čehož ta jedna začíná například mám ráda, když, nebo to a to. Miluji, když, a nebo to a to. Mým největším snem je to a to. Radost mi vždycky udělá to a to, nebo když. Tímto způsobem eliminuješ všechny nekompatibilní a nevhodné partnery. Třetí zásadní chybou je to, že sama sobě ubíráš na ženskosti a muži ubíráš na mužnosti. Tím, že pravděpodobně ho kontaktuješ anebo dokonce iniciuješ vaše prvotní schůzky. Pokud chceš takového muže, který tě na rukou nosí ještě za 20 let, nutně potřebuješ nechat iniciativu na něm. Možná ti teď řeknu šokující zprávu, ale muži se zamilovávají jedině, když investují. Nemám tím na mysli finance, mám tím na mysli tu invenci, to, že přemýšlí, čím, kdy a jak ti udělá radost. Bohužel těch zásadních chyb, které možná děláš, ale ani si jich nejseš vědoma, je celá řada. Pojďme to společně proměnit. Například tak, že si zarezervuješ svoji 20-minutovou konzultaci se mnou zdarma. A já se budu těšit na to, že budeš další žena, které pomůžu s její životní láskou.